Jde promíta do píče. To je to, kurva. Panda čipanku. Vydechni úplně. Pořádně vydechni a pořádně se nadechni. Já to neumím. A jenom podívej. To máte jenom zapalovat, já bych si potřeboval zapálit cigaretu a možná by to bylo i krásný, kdyby se ti to dali dát, tak tady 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 bude fajn, pak bude na autíčka spolu, všichni bude to fajn. A to jenom tak na autíčka, koupíme si super župony a koupíme... Máte nějaký župán? To je jasný, vole. To už je půl plit. Cítila jsi to? Mně. Kdo to natáčí? A máš pohej. Pepa má. Jedině, když půjdem na autíčka. Já je maň. Co piješ te? Co mám říct? Dneska jsme jeli do Brnice na pouť a je tady Pepa, Jirka, Práši, Pavlínka, Radka, Ludka. To bylo na hodno. To si je díky táhu.